Takže dobrý den. V dnešní a příští přednášce se budeme věnovat fenomenologii vnímání a tělesnosti. Tento proud ve fenomenologické myšlení je spojován především s postavou Maurice Merleau-Pontyho, francouzského filozofa. Jehož dílo, ty hlavní věci byly vlastně přeloženy do češtiny. Nejznámější samozřejmě jeho fenomenologie vnímání a potom text Viditelné a neviditelné. Mimo toho vyšly i kratší texty, z nichž některé dneska budu používat. Odkazy na ně budete mít v Google učebně. Jak se k sobě vztahuje vlastně fenomenologie a problém vnímání, je asi zřejmé. Méně zřejmé je to, jak se k sobě vztahuje problém fenomenologie a těla, tělesnosti. Východiskem fenomenologického myšlení je tady tvrzení, že svět, ve kterém žijeme, skutečnost, které jsme součástí, není nějaký předem daný objektivní svět, ale prostředí, které vyvstává v aktech našeho vědomí. Z tohoto jednoduchého východiska potom není příliš složité dostat se k problému tělesnosti. Protože si samozřejmě musíme uvědomit to, že akty našeho vědomí jsou v první řadě akty vnímání. A vnímání je vždycky spojené s tělem, s tělesností, s tělem, které je mým tělem, ale které je také zároveň něčím, co může být vnímáno. Jo. Začneme četbou krátké citace z této knihy, tedy z textu Primát vnímání a jeho filozofické důsledky. Text nemám bohužel k dispozici v digitální podobě, ale já vám ho rozeberu vlastně a vysvětlím, o co v něm jde. Studium vnímání, jak je bez předsudků provádí psychologové, vede k odhalení toho, že vnímaný svět není souhrnem předmětů. V tom smyslu, který tomuto slovu přisuzují vědy, že náš vztah k němu není vztahem myslícího a předmětu myšlení. A nakonec, že jednotu vnímané věci, o níž se shodne vícero vědomí, není možné ztotožnit s jednotou teorému, který uznává vícero myslících. Právě tak, jako nelze vnímanou existenci ztotožnit s existencí ideální. Jo, takže máme tady něco, čemu Merleau-Ponty říká vnímaný svět. A říká, že není souhrnem předmětů v tom smyslu, který tomuto slovu přisuzují vědy. Předmět tedy není něco objektivně popsatelného, změřitelného, počítatelného, ale něco, co je konstituováno akty našeho vnímání. Čili jsou tady akty vnímání. Různého druhu, od vidění, slyšení, chutnání, čichání, hmatání,
ale také k jiným druhům vnímání, které nezasahují do té oblasti pěti smyslů. Jo, věda teda stanovuje nebo je založená na objektivním pohledu na svět. To znamená, že předměty jsou sami o sobě nezávisle na nás a lze je jednoznačně popsat a určit. Dále se tady říká, že náš vztah k tomu světu vnímání není světem myslícího, není vztahem myslícího k předmětu myšlení. Takže tady je vlastně vnímaná věc je něco jiného než myšlená věc. A jednota vnímané věci, o níž se shodne vícero vědomí, jsme spolu v místnosti a vidíme stejnou věc, nebo slyšíme stejný zvuk, není totéž jako jednota teorému, který uznává vícero myslících. Jo? Je tady proti sobě, tady stavěno myšlení a vnímání. Nebo také vnímaná existence a ideální existence. Z fenomenologického hlediska nežijeme ve světě vědy, ve které se věci skládají třeba z atomů nebo z nějakých chemických látek, z molekul. Žijeme ve světě předmětů, které jsou dány našemu vnímání. A vnímání je něco jiného než myšlení. Myšlení pojímá věci na základě pojmů, na základě nějakého porozumění, které je vědomé, které, o kterém víme, které dokážeme formulovat v jazyce. To vnímání je proces, který je vlastně do jisté míry na nás, na našem myšlení, nebo do jisté míry, který je zcela na našem myšlení nezávislý. A tenhle motiv je velmi důležitý. To, že vnímaná věc není myšlená věc. Jo? Že to, že vidím židli, je úplně něco jiného, než že umím židli pojmenovat. Jo, protože i pes vidí židli. I dítě, které nezná slovo židle, vidí něco takového jako židli, ale nemůže tomu říkat židle. A teďka ve fenomenologii vnímání jde o to, jakým způsobem se vlastně ten předmět, dejme tomu, a vlastně celý svět nakonec ustavuje, konstituje v aktech našeho vnímání, které nejsou akty myšlení, které nejsou, jak říká Husserl, kategoriálními akty, které jaksi uchopují předměty pomocí porozumění významu kategorií, do nich jsou ty předměty zařazeny. Vím, že člověk je člověk, protože rozumím pojmu člověk, jo, ale to ještě jako nic neznamená, protože pojem, to znamená to, co je myšleno, je vlastně vzhledem k vnímání něco sekundárního. Čili tady se znovu ozývá vlastně starý filozofický problém vztahu mezi empirismem a idealismem. A mezi tedy problém vztahu mezi tím, jak svět zakoušíme ve vnímání a tím, jak mu rozumíme
rámci našeho jazyka a v rámci vlastně toho, co dokážeme vyjádřit. Další část textu, poslední z této knihy, říká: v důsledku toho není možné na vnímání aplikovat tradiční rozlišení formy a látky, stejně jako není možné pojímat vnímající subjekt jako vědomí, které interpretuje, dešifruje nebo uspořádává smyslovou látku, již ideální zákon by drželo ve vlastnictví. Naopak, látka je obtěžkána svou formou, což jinými slovy v jádru znamená, že veškeré vnímání se odehrává uvnitř určitého horizontu a nakonec uvnitř světa. Že vnímání a jeho horizont zakoušíme prakticky, spíš než že bychom je explicitně poznávali a kladli. A nakonec, že tak říkajíc organický vztah vnímajícího subjektu a světa v sobě z principu zahrnuje rozpor imanence a transcendence. Takže zase, když si to rozebereme, rozdíl forma a látka, který známe z Aristotela. Forma je v podstatě pojem, kategorie, kterou uplatňujeme, náš rozum ji uplatňuje a pomocí ní pojímá, formuje vlastně tu látku. Jo. Můžeme se také odkázat na Immanuela Kanta. Pro něhož teda samozřejmě veškeré naše poznávání vychází z nějaké smyslové matérie, ta ovšem sama nedává žádný smysl a musí být vlastně formována pomocí rozumu, který své kategorie jako formy vkládá do té smyslové látky a tím jí dává jako význam, tím jí rozčleňuje. Obecně vlastně celá západní filozofie vlastně vycházela, na rozdíl od Merleau-Pontyho, ne z primátu vnímání, ale právě z primátu myšlení, z primátu rozumění. To už se odvíjí od prostě platonského rozlišení mezi tělem a duší a chápání smyslovosti a tělesného světa jako něčeho upadlého nebo propadlého změně a smrti, kdy teprve duše, která se dokáže povznést k nazírání ideí, tedy k porozumění formě, k interpretaci toho chaotického smyslového světa, tak ta teprve se jako dostává k poznání pravé skutečnosti. Samozřejmě fenomenologie obecně a především fenomenologie vnímání a tělesnosti tento princip převrací na ruby. Říká, prvotním vztahem vlastně ke světu není myšlení, není pojímání pomocí pojmů a slov, není nějaká kategorická struktura našeho rozumu, ale vnímání, které vychází nebo je propojeno s naší tělesností. No, takže Merleau-Ponty říká, že vlastně na tohle můžeme zapomenout, na tohle rozlišení. Na to, že je tady prostě nějaká mysl, jo, která, jak je to u Descartes, jo, obsahy mysli je to, co je jedině jisté. Obsahy vnímání je to, co je nejisté. To, co se vždycky mění, mate. Teprve
rozum pomocí svých pojmů, svých kategorií dokáže něco pochopit a uchopit. Jo, čili vnímání je pouze jakýsi chaos. Jo, je to pouze jakási matérie, která musí být tím rozumem zpracována. Čili mysl, která interpretuje, rozumí, dešifruje, vykládá. Jo. Jakoby každý náš vztah ke světu byl jako původně založen na nějakém výroku, na nějakém soudu, který je, že třeba Petr je velký. Jo. Už tohle je jako kategoriální vlastně soud, který jako popisuje vlastně svět pomocí pojmu. Když to v tom vnímání se ten svět utváří jinak, takzvaně předpojmově, před každým soudem, před každou ještě reflexí, jo, a je to něco, co je předpojmové. Jo, předreflexivní. A tady samozřejmě už je důležitá vazba na Husserla a jeho původní fenomenologický projekt, protože jako možnost fenomenologie je samozřejmě založená na schopnosti vědomí reflektovat sebe sama, čili pozorovat sebe sama z jakéhosi odstupu, z jakéhosi prázdného místa, pozorovat svoje vlastní akty. Husserla, že se vyskytuje to čisté já, které nějakým způsobem dokáže analyzovat všechny akty vědomí. Ale tělo a tělesnost a vnímání, které je vázané na tělesnost, představuje pro tento přístup zásadní problém. Protože je to právě něco, co se vymyká reflexi. Co nelze vlastně úplně a dokonale reflektovat, protože je to něco, co probíhá nějak samo. Pasivně vzhledem k tomu, k roli toho rozumějícího já, toho Descartovského ego, které kogituje, myslí. Jo? Tělo je něco, co nemyslí. Tělo je něco, co pouze, co vlastně vnímá a zakouší svět, aniž by ho vlastně myslelo, aniž by ho formovalo již pomocí předem daných kategorií. Jo. Poslední část tohoto textu ještě, kterou bych chtěl zdůraznit, je teda tato. Jo. Veškeré vnímání se odehrává uvnitř určitého horizontu a nakonec uvnitř světa. Vnímání a jeho horizont zakoušíme prakticky spíš, než že bychom je explicitně poznávali a kladli. Tady je důležité to uvnitř světa. To zase souvisí například s Heideggerovským bytím ve světě, bytím u světa. No. Ještě předtím, než věcem rozumíme nějak tematicky, než dokážeme vykonávat nějaké soudy, nedej bohu ještě teoretické, tak jsme uvnitř světa, který na nás jaksi naléhá a to tělesně. Jo, nejsme ve světě, nejsme jako nějaké čisté subjekty, ale jako tělesné subjekty, které vlastně se ještě předtím, než získají jazyk, už ke světu vztahují tělesně skrze dotek, hmat, čich, sluch a další formy vnímání. A čili fenomenologie vnímání a tělesnosti se zaměřuje právě
na jaksi analýzu tohoto jako předpojmového, předreflexivního vědomí. Což vlastně jako zásadní problém v tom, že vědomí fenomenologické by mělo schopné pozorovat sebe samo, že? Ale v tom vnímání, které je před reflexí, chybí ta distance, chybí ten jako odstup, který nám umožňuje to tematické vědomí, které dokáže klást, zařazovat pojmy pod předměty pod pojmy a no. Chybí tady vlastně ta reflexivní distance, i když ta se tam potom objevuje trošku jiným způsobem, že? Totiž v tom smyslu, že já jako vnímající tělesná bytost také dokážu vnímat své tělo. A už v tom vnímání vlastně se objevuje určité rozdvojení, kdy vůči svému tělu zaujímám jako odstup, protože ho vlastně vnímám jako věc zároveň a zároveň jím jsem. Jo. A tady ta jako dualita je pro tenhle způsob fenomenologie zcela zásadní. Další krátký úryvek je z této knihy, tenké knížky, která se jmenuje tedy Svět vnímání a píše se zde následující. Zdá se, že vedle vědy a malířství i filozofie a zejména psychologie přišla na to, že náš vztah k prostoru není vztahem čistého netělesného subjektu ke vzdálenému objektu, ale spíše vztahem obyvatele k jeho důvěrně známému prostředí. Jo, to bylo dostatečně krátké, takže myslím, že to nemusím kreslit. Na jedné straně zase se tady opakuje, že nejde o vztah netělesného subjektu, či nějakého netělesného vědomí, které pouze pojímá a rozumí a soudí, vyslovuje nějaké soudy o světě. Jo. Což je právě ten přístup vlastně vědecký a přístup, který je nějak jako spojený i s většinou tradiční filozofie. Protože ten vědecký přístup je vlastně zcela zapomíná na nějaký subjekt, na nějakého vnímajícího. Jo. Vědec prostě na základě určitých východisek a pravidel popisuje předměty, ale nepopisuje své vnímání těch předmětů, to vůbec. Naopak, věda se tváří jako, že vlastně poznatky, které předkládá, jsou nezávislé na pozorovateli. Zákony fyziky platí nezávisle na tom, kde jsem. Nebo zákony logiky. Jo, jsou zcela nezávislé na tom, kdo nebo kdy je pronáší. Jo, 1+1 je vždycky 2. Ať to říká, kdo to říká. Jo? Čili tam je ta pozice toho jako vlastně nepřítomného já, s kterým se ani nepočítá. No a z hlediska tradiční filozofie je kladen důraz na rozum jako tu lidskou schopnost, která se dokáže odpoutat od tělesnosti a která dokáže vlastně se ke světu vztahovat jiným způsobem, než to dělají zvířata, totiž, že ten svět učiní svým předmětem, že ho dokáže objektivizovat, respektive uchopit a vysvětlit. A proti této vlastně vědecké a filozofické hybris, čili píše představě, že náš racionální vztah ke světu je primární, se
právě staví fenomenologie vnímání a tělesnosti, která vlastně se snaží ukázat, že nakonec veškeré intelektuální porozumění, veškeré myšlení v jazyce, veškerá nakonec i matematika a logika a fyzika jsou zásadním způsobem závislé na předvědeckém světě, na přirozeném světě našeho života, který se neformuje v první řadě pomocí takzvaných teda kategorických aktů vědomí, ale pomocí vnímajících aktů. Jo, pomocí, které jsou spojeny vlastně s činností našeho těla, s jeho pohyby, s jeho funkcemi, a které nejsou vlastně nakonec plně racionálně analyzovatelné. Protože racionalitě, která je vyjádřena v jazyku, předcházejí. Jo, a co se tady ještě říká, je to teda spíš vztah obyvatele k jeho důvěrně známému prostředí. Čili z hlediska fenomenologie vnímání jsme uvnitř světa, žijeme ve světě jako tělesné bytosti. Nechápeme svět jako intelekt, čisté intelekty, ale vztahujeme se k němu tak, že ho obýváme, že s věcmi zacházíme, že na ně saháme, že chutnáme, že slyšíme, a v těchto různých jako aktivitách našeho poznávajícího těla svět vystupuje vlastně ještě před každým myšlením. No, to je hlavní téma teda této části fenomenologických zkoumání, jo, která je vlastně velmi rozsáhlá a především v dnešní době je této oblasti věnována velká pozornost. Jo, přinejmenším teda už jako 20 let se ve všech humanitních oborech vlastně rozvíjí právě tohle promýšlení tělesnosti novým způsobem, který teda začal Merleau-Ponty už dávno, vlastně v 50. až 60. letech 20. století. A do té vědy se to potom z té filozofie postupně pronikalo. První analýzy fenomenologické vnímání a tělesnosti můžeme už najít ale u Husserla. Především teda v knize, která se jmenuje Ideje k čisté fenomenologii a fenomenologické filozofii 2, přezdívána tedy nebo zkracována jako Ideje 2 nebo Ideen 2. A já jsem z ní vybral dva paragrafy, paragraf 9 nejprve, jo, kde se rozlišuje mezi kategoriální a aestetickou smyslovou syntézou. Aesthesis je řecký výraz pro vnímání. Husserl tady teď říká, vyjdeme z rozlišení mezi kategoriální, formální, v jistém smyslu analytickou syntézou a syntézou aestetickou, smyslovou. Víme, že jakkoliv konstituované předměty mohou být substráty pro určité kategoriální syntézy. Mohou vystupovat jako konstitutivní prvky v kategoriálních vytvářeních předmětů vyššího stupně. Těm náleží kolektiva, disjunktiva, stavy věcí všech druhů, jako vztah mezi libovolným A a libovolným B, nebo vztahy vlastností, jakože A je A a podobně. Tady to je samozřejmě složitý husserlovský jazyk, ale dá se celkem dobře vysvětlit.
Za prvé je tady problém syntézy. Jo? Proč tady mluví o syntéze? Svět a věci v něm, to, jak ho jako zakoušíme, není dáno nějak automaticky, samoobjektivně předem. Z fenomenologického hlediska svět vyvstává, konstituuje se v aktech našeho vědomí, které se s tím světem setkávají. Tyto akty vědomí jsou syntetické v tom smyslu, že jaksi každý předmět, každou věc, každou událost, vše, co jako ve světě zažíváme, zakoušíme ne v rámci jednoho jediného aktu, ale vždycky jako souhrn, čili syntézu mnoha různých aktů. Kategoriální syntéza, potom vlastně syntéza založená na pojmu. Pod pojem hrnek například nebo déšť spadají různé zkušenosti s tou danou předmětností, s deštěm. Zažil jsem mnohokrát déšť a všechny tyto zkušenosti jsem si zvykl označovat slovem déšť. Že? No, ale tohle jako označení, nějaké pojmové uchopení toho deště ještě nějakým způsobem nevystihuje, čím ten déšť vlastně je. A i když jak si předložím jakýkoliv popis, který je formulován jako v jazyce nebo nakreslený obraz, no, tak nikdy vlastně nepochopím, co je déšť, když nevezmu do úvahy moji smyslovou zkušenost. No. Kategoriální syntéza je vlastně druhotná nebo sekundární. Jo? V tom, jo, pojem déšť v sobě zahrnuje jako různé druhy soudů, jako zmokl jsem, venku prší, přichází déšť, žene se sem nějaká bouřka, jo? A tak dále. Jo. A to slovo déšť je vlastně syntézou, propojením jako mnoha různých jako poznávacích vlastně aktů, různých druhů kategorizace té zkušenosti. Jo. Když to ta aestetická, čili smyslová syntéza, je něco, co probíhá ještě před tím pojmenováním. Je to zkušenost tedy toho, že jako zmoknu, jo, že jsem mokrý, jo, nebo že vidím, že prší a země je mokrá. Jo, nebo jakékoliv podobné zkušenosti prostě s deštěm. Jo. Ale my se jako přes tu kategoriální syntézu úplně nemůžeme dostat, pokud o tom mluvíme. Což je samozřejmě problém, jo, ale Husserl tady říká, předměty mohou být konstituovány více tezemi, nejen kategoriálně, tedy tak, že tyto teze jsou kategoriálně sjednoceny ve svém konstitutivním výkonu. Vícere teze mohou přispět ke konstituci předmětu i jiným způsobem. Tady ve vysvětlivce říká, pod pojmem kategoriální to rozumíme nejen formálně logické, čili vyjádřené vlastně v rámci jazyka a nějaké výrokové, nějakých výroků a soudů, nýbrž rovněž formální ve všech regionech předmětů ve smyslu nauky o kategoriích navržené v první kapitole idei 1. No tak tomu se teďka vracet nebudeme, ale
rozumíme nějak základním způsobem tomu, co to je to kategoriální, jo? Že se to vztahuje k té představě jako vlastně pojmového uchopení v zásadě. Jo? Jak je to jiným způsobem? Tady říká, originární konstituce jednoho předmětu se přirozeně vždy uskutečňuje jedním tetickým vědomím. A co pro jednotnou tezi hraje roli matérie, poskytující předmětný obsah, předmětný smysl, může samo odkazovat k vícerým tezím. Ta teze, originární konstituce. Čili jak se původně před veškerou vědou, teorií a tak, ustavuje jednota nějakého předmětu, že ten předmět pro mě znamená to, co znamená a je to totéž vlastně. No. To musí být nějaká, že Husserl tady říká, že tam musí být nějaká jednota tetického vědomí. Tetické odkazuje k tezi. Čili to může něco nějakým způsobem kladu někam, nebo že to jako uchopuji pomocí nějakého aktu vědomí. No a jako bych teda tu, tady by bylo jako to rozlišení té smyslové matérie, která je nějak chaotická, neuspořádaná a já tím aktem například pojmenování nebo nějakým aktem porozumění uchopuji a tím jako sjednocuji, provádím tu kategoriální syntézu. Jenže tahle matérie smyslová vlastně je sama už, vlastně říká, může odkazovat k vícerým tezím. Každé prosté vnímání věci nás vede intencionálně zpět, že sledujeme tu intencionalitu, čili ten vztah toho jaksi zakoušejícího vědomí k tomu, co je zakoušené, nás vede zpět. Dožaduje se od nás jednotlivých pozorování, jednotlivých průběhů a přechodů do řad věmů, které jsou sice obepnuty jednotou kontinuální teze, však zjevně tak vícero jednotlivých tezí není v žádném případě sjednoceno formou kategoriální syntézy. Abychom poskytli nějaký příklad ještě z tohohle textu, Husserl moc jako příkladů samozřejmě neuvádí, jo, ale jde o to, že když třeba vidím něco, tak vidím pouze něco. Jo, vidím třeba, já nevím, počítač, tak pomocí zraku, jo, ještě neumím ho pojmenovat, nemyslím počítač, nepojímám ho jako vlastně z hlediska nějaké formy toho, čím je, co je vyslovitelné, ale vidím ho, beze slov, ho vidím. Co vidím, že jo? Vidím jeho tvar, vidím jeho barvu, vidím, jako jak vypadá, jo? Ale už ho neslyším pomocí očí, že jo? To je další, jo, tady Husserl říká, zde jen zdůrazníme, že funkci estetické syntézy je třeba sledovat v různých vrstvách. Ta předpojmová, předreflexivní syntéza vytváření nebo konstituování předmětu má samozřejmě z hlediska vnímání více vrstev. Ten počítač vidím, ale zároveň ho taky slyším, protože hučí například. Také se ho můžu dotýkat, když píšu na klávesnici, což je zase jako jiný vjem. A ten prožitek počítače prostě pro mě není prvotním způsobem dán v tom slově počítač, jo, nebo v nějakém pochopení struktury fungování počítače, z čeho je složen, z čeho je sestrojen. Zkušenost počítače ve smyslu, pokud jde o teda smyslovou syntézu, tak je zkušenost dotýkání, slyšení, vidění,
Málo kdo asi bude počítač ochutnávat nebo očichávat, to dělají někdy naše kočky. Čili syntéza vlastně vidění, slyšení a hmatu dohromady. A to se ale odehrává právě na rovině předreflexivní, tedy na rovině, kdy tam ještě není vlastně ta schopnost si to uvědomit a moci to pojmenovat. No to uvědomění není takzvaně tematické, že jako já ani nemusím vědět, co to je, ale stejně to zakouším jako něco, co to je. Jo? To, čím ta věc je, se nevytváří prvotně v mém myšlení, ale v mém vnímání a v mém tělesném vztahu k tomu počítači. A v tomhle smyslu vlastně je ta tělesnost a to vnímání zásadně důležité, protože vlastně předchází v konstituci světa ještě předtím, než mu rozumíme. A Husserlovým cílem je vlastně už tady, že dostat se vlastně na tuhle rovinu. Druhý odstavec z Ideen 2 je, nebo paragraf 18 z třetí kapitoly, která, jak vidíte, se jmenuje aistheta ve vztahu k aistetickému tělu, čili ve vnímání zakoušené jevy ve vztahu k vnímajícímu tělu. Začneme tady. Pro vznik plné danosti materiální věci, takové danosti, ve které věc vykazuje svou skutečnou skutečnost, není však toto sebezapomenutí na místě. Stačí, abychom se zamysleli nad tím, jak se vykazuje věc jako taková v souladu se svou podstatou a poznáme, že takové pojetí musí od samého počátku obsahovat složky, jež odkazují k subjektu. A to k subjektu jako k lidskému subjektu v určitém pevném smyslu. Nebudeme řešit to, co tady znamená ta sebezapomenutost, ale jde tady teďka o ten pojem subjektu. Subjekt z hlediska jako problém vnímání tělesnosti je lidský nebo lépe animální subjekt v určitém pevném smyslu. Není to tedy myslící já, není to já sebereflexe, není to ego cogito Descartovo nebo Husserlových karteziánských meditací. Je to tělesné já. Ukazuje se, že povaha materiálních věcí, jakožto aistét, jakožto vnímatelností, tak jak se přede mnou názorně vyskytuje, závislá na mé povaze, na povaze zakoušejícího subjektu, je stažená k mému tělu a mé normální smyslovosti. No, to je zásadní rozdíl, když se řekne, že subjekt je vlastně tělesný. Že je to subjekt, který je v těle, který je tělem. No, to je samozřejmě teďka rozdíl, jestli řekneme, že je v těle, anebo je tělem. No, ale tím se možná budeme zabývat dále. No, ale je to tělesný subjekt. Jo, čili není to ten čistý sebe pojímající, sebereflektující já, které se vztahuje ke svému vlastnímu vědomí a analyzuje ho. Je to najednou jiný subjekt, jiný druh subjektů, totiž tělesný subjekt, tělesné já, které vlastně existuje ještě
jako nezávisle nebo před nebo mimo to myslící já. Čili to je zcela jako vlastně zásadní tady polemika s celou novověkou filozofií, která vychází z Descartes. Dále se tady říká, zprvu je tělo prostředkem všeho vnímání. Je to orgán vnímání. Je nutně spolupřítomno při veškerém vnímání. Oko je při vidění zaměřeno na viděné a přechází jeho rohy, plochy. Ruka klouže po předmětu a ohmatává je. Pohybuji se, když přibližuji ucho, abych slyšel. Vjemové pojetí předpokládá počitkové obsahy, jež mají nezbytnou úlohu při konstituci schémat a tím jevů reálných věcí samotných. Jo, tady samozřejmě celá elementární popis té smyslové zkušenosti vázané na tělo jako vlastně jako střed, od kterého se to celé odvíjí. Prostředek všeho vnímání, orgán vnímání vždy je spolupřítomno. Jo, není jako vnímání bez tělesnosti. Jo. A to tělo je zásadní, to není žádná jakoby věc tady v tom případě, ale je to to, co se pohybuje. To, co je nějakým způsobem aktivní, dynamické. Že? Ten tělesný subjekt, který obývá svět, který nemá prostor jako nějaké prázdné místo, které zaplňuje, ale který obývá svět, tak je samozřejmě tělesný subjekt, který se neustále pohybuje. To byl samozřejmě problém vždycky pro filozofii, která směřovala jako, ať už tajně nebo veřejně k tomu platonskému ideálu neměnnosti. Jo? Protože v myšlení uchopené věci jsou stále stabilní a neměnné, kdežto vnímaný svět, který je vázaný na pohyblivý, tělesný lidský subjekt, je neustále proměnlivý. Jo? A ta smyslová syntéza je vázána právě na pohyblivost těla. Jo? Čili nemáme tady za prvé objektivně daný, předem daný svět. Za druhé tady nemáme svět pouze myšlený, uchopovaný pomocí pojmů a soudů. Ale máme tady svět, který vyvstává, uskutečňuje se, konstituuje se jako svět pro mě v tělesných aktech mého, jo, a teďka už nemůžu říct mého vědomí, ale v tělesných aktech mého vnímání, které je vlastně před vědomé v tomhle smyslu. Jo? Před reflexivní tedy. Husserl tady říká, k možnosti zkušenosti patří spontaneita průběhů podávajících počitkových aktů, jež jsou doprovázeny kinestetickými sledy počitků a motivovány v závislosti na nich. Spontaneita. Samozřejmě no to je další věc. Vnímání probíhá samo. Nemusím ho řídit. Není vázané na mojí vůli, na mé rozhodnutí. Naopak, vnímání předchází veškerému rozhodnutí, veškeré vůli, tomu, co chci nebo nechci. Jo, v tomhle smyslu ten svět vlastně na mě nějakým způsobem naléhá, já na něj reaguji. A v tomhle vztahu toho jako tělesného vlastně dotýkání nebo stýkání se světem, se ten svět teprve jako vynořuje. Příkladem důležitým právě v této souvislosti nebo oblastí, na které se to ukazuje, je dětská psychologie, kdy dítě je ve světě, žije ve světě, ve vnímaném světě, zcela mimo nějaké kategorie, zcela mimo myšlení. Ve světě, který je pouze vlastně tělesný a ve kterém vlastně ani
není dobře určitelný ten rozdíl mezi já a světem, mezi subjektem a objektem. No, to jsou všechno konstrukce. Ten vnímaný svět je jako něco jiného. No, něco, co předchází skutečnému poznání ve vědě a ve filozofii, ale co to poznání vlastně umožňuje a zakládá. Husserl tady vlastně je schopen velice přesných a krásných analýz tělesnosti, když tady říká, tím, že jsou počitky lokalizovány v dotyčné pohyblivé části těla, je dáno to, že tělo je spolu přítomno ve všem vnímání a vykazování vnímání jako svobodně pohyblivý smyslový orgán, jako svobodně pohyblivý celek smyslových orgánů. A že tudíž z tohoto původního důvodu vše věcně reálné v osvětí já má svůj vztah k tělu. Jo, tady to nám úplně stačí. Tady už si můžeme představit vlastně ty možnosti, které skýtá vlastně ta fenomenologická analýza tělesnosti. Jo, protože vlastně se můžeme zaměřit právě na tu mnohovrstevnatost tohodle pohyblivého celku smyslových orgánů. A obecně na tu jako mnohovrstevnatost těch tělesných pohybů, které jsou předvědomé a vlastně utvářejí svět ještě předtím, než dokážeme pojmenovat. Jo. Ale my samozřejmě díky jako naší schopnosti právě pojmenovávat, uchopovat a kategorizovat, můžeme vlastně zpětně se pokusit tuhle předvědomou vlastně sféru analyzovat. Jo. Popsat jí, nějaký rozčlenit, nějak jako ukázat, aniž bychom samozřejmě skutečně mohli jako jí tu zkušenost jako vystihnout. Jo, to je, tady jde o tu analýzu, nějakou strukturu zkušenosti. Tu zkušenosti deště můžeme jako popisovat různými způsoby, jak kapky deště dopadají na kůži, jakým způsobem vlastně vnímáme teplotu či chlad toho deště a další věci s tím spojené. A přičemž vlastně si musíme být vědomi, že tyhle ty prožitky, jednotný prožitek deště se ale konstituuje vlastně někde, kde ta řeč ještě není, kde ta řeč nefunguje. V poslední části přednášky bych vám chtěl představit několik úryvků z této knihy, což je vlastně sborník textů věnovaných fenomenologii tělesnosti, který vyšel jako mimořádné číslo filozofického časopisu. No, tady vidíte obsah. Editorem hlavním tady je Petr Urbán. Publikovali tady lidé jako Martin Nietzsche, Karel Novotný, Jakub Trnka, Pavel Mikoška, Martin Ritter, Jakub Čapek, Jan Bík Hanzel, Josef Fulka a další, jak vidíte. Tohle vyšlo teda už v roce 2011, čili je to už jako vlastně staré, vlastně skoro 10 let, ale to nám vůbec jako samozřejmě nemusí vadit. Husserlovy ideje Merleau-Pontyho knihy jsou mnohem starší a pořád v nich nacházíme inspiraci.
Tenhle sborník vám jako vřele doporučuji, protože je tam ta problematika tělesnosti vlastně a vnímání pojednána u různých autorů z té fenomenologické tradice. Jo, jak u Heideggera, což jsou ty první dva texty, tak u Patočky, což jsou tady ty další tři texty, potom u Merleau-Pontyho, což jsou tady ty vlastně čtyři texty, a pak ještě u dalších autorů, jako Emmanuel Levinas, nebo Michel Henry. Jo. Jsou, ta tělesnost je tady projednána různými způsoby. Já jsem vybral jenom pár takových základních jako ukázek, protože jsme jako vlastně v takovém, děláme jenom takový úvod a přehled vlastně celé té problematiky. Začneme tady na straně, to je na nějaké straně 48, to je z textu Karla Novotného, který je věnovaný problematice tělesnosti v díle Jana Patočky. No a tady jsem vybral jenom krátký citát. V tomto rámci a v těle si člověk rozumí původně ve své konečnosti. Vtělení a vztah ke světu patří k sobě. Vztah ke světu není bez vtělení a vtělení jako vztah k sobě není možný mimo vztah ke světu. Tohle by se dalo pokládat za takovou úplně jako nejobecnější shrnující tezi celé filozofie vlastně tělesnosti, která vlastně potom už jde i za hranice fenomenologie. Vtělenost ke světu a vztah ke světu patří k sobě. Jo, to už jsme vlastně viděli u toho Husserla. Tělo, vtělený subjekt je vždycky spolupřítomný. Jo. Tím, čím pro nás svět je, je nutně vlastně vtěleně, z hlediska vtělení, z hlediska naší tělesnosti. Všechno, co zakoušíme, čemu rozumíme, co jak si chápeme, je utvářeno nejenom naším vnímáním, ale také naší kinestézí, čili schopností pohyblivosti našeho těla. Jo? A samozřejmě vnímání a kinestézie jsou nutně propojené. Nejde právě jenom o vnímání. Jo? Zase, jo? Zase vnímání není nějaký jako netělesný akt. Že? Nebo vnímání není nějaká objektivní událost, kdy nějaké já nevím, fotony narážejí do sítnice oka a vytváří v ní nějaký obraz. Jo? To je takový vědecký popis vnímání. Vnímání je tělesný vztah ke světu. V němž je tento svět vlastně utvářen, konstituován, vystupuje před námi ne tak, že ho, jak znovu opakuji, myslíme, ale že ho tělesně zakoušíme. Další úryvek je z textu tedy Mít tělo a být tělem. Analýza těla Merleau-Pontyho fenomenologii vnímání od Jakuba Čapka, který tedy i tu Merleau-Pontyho fenomenologii vnímání přiložil do češtiny. A ten titulek je vlastně důležitý, že jo, protože se vztahuje k tomu základnímu problému nebo základnímu rozlišení, které se v té fenomenologii tělesnosti nabízí, a to je toto. Můžeme však mluvit o těle i v posesivním smyslu, což je jistý způsob, jak se projevuje rozestup mezi mnou a tělem. Posesivním, čili vlastnické. No, když si sportovec postěžuje, že mu jeho tělo nedovolí pokračovat v intenzivním tréninku, jakkoliv on sám by rád pokračoval, znamená to, že tělo je nezbytným předpokladem jistých aktivit, s nimiž se sportovec totožňuje.
ve vztahu k nímž může být tělo nezávislé až do té míry, že je zcela znemožní. Tělo je danost, která maří plán, s nímž se jedinec jako celek ztotožnil. Obecně lze říci, že jakmile se k tělu vztahujeme prostřednictvím posesivního slovníku mám tělo, implicitně tím nastolujeme otázku celku, k němuž se tělo vztahuje jako části složka. Husserl již uvedené pasáži obhajuje tvrzení já nejsem své tělo, mám své tělo. Nejsem duše, nýbrž mám duši. Chce říci, že člověk je jednotou duše a těla. Jednota člověka neexistuje bez obou složek. Jo, ale tady nás pojem duše nás tady nějak nezajímá. Tady jde o ten rozdíl mezi tím, když řeknu, že jsem svým tělem, jo, ve smyslu jako, že když mě něco bolí, tak neřeknu, bolí mě mé tělo, ale bolí mě to. Jo, nebo on tady má jako lepší příklady. Třeba nikoliv, neřeknu, že jsem oblékl své tělo, ale oblékl jsem se. Jo. Když se oblékám, jsem svým tělem. Oblékám sice jakoby své tělo, ale oblékám sebe. Jo. Když to tady ten sportovec se vztahuje ke svému tělu jako k něčemu vlastně, co je jakási překážka, respektive tělo je danost, která maří plán. To je velmi pozoruhodné vyjádření, jo, v tom smyslu, že tělo je danost, která samozřejmě souvisí s naší konečností, s naším bytím ve světě, s naší fakticitou, jak by řekl Heidegger, která v jakém smyslu, že maří plán, že jo? V tom smyslu, že ho nemám pod kontrolou, že mu vlastně nevládnu, jo? Že nějakým způsobem tělo vládne mě, jo? Což se projevuje například velmi razantně v nemoci, jo? Kdy jsem pod vládou něčeho jiného, než jsem já, tedy ten myslící, pojímající, chápající, vnímající člověk, který o sobě ví. Jo. Příklad nemoci je se ještě lepší než příklad toho sportovce. Jo, ale v jeho případě příklad zranění. Tělo vypovědělo službu. Jo. Já nad ním nemám kontrolu. Je to něco, co předchází jakékoliv možnosti kontroly. Co ji naopak umožňuje. Jo. Jakákoliv kontrola je spojená vlastně se schopností něčeho se chopit, něco chytit. Jo. Manipulace, že jo, je spojená s manus, s rukou. Jo. Veškerá otázka jako nějaké kontroly člověka nad sebou a nad světem, vědomé kontroly vědomého prostě jednání a rozhodování, vychází z naší tělesnosti, ze schopnosti naší ruky něco uchopit vlastně. Nebo případně ze schopnosti našeho pohledu něco fixovat. Jo? I pohled vlastně už může být určitou formou kontroly, když z dálky například pozoruji pohyb kořisti, jo? Kterou pak ulovím. Případně nakonec i sluch, když slyším, že jo? Mám dobře vycvičený sluch, slyším tu kořist, tak už tam... Jo? Ale ta kontrola nad světem, to, že ho můžu ovládat, řídit, manipulovat s ním, mít nad ním navrch či nadvládu, se v určitém okamžiku zhroutí. A zjistím, že mé možnosti kontrolovat svět kolem sebe předchází nemožnost ho kontrolovat. Totiž tou nemožností je mé tělo. To, které maří plán, jak se tady říká, vzpírá se. Není objektivizovatelné. Je to mé tělo, které ale zároveň mohu vnímat jako něco, co je právě mé. Jo? Jako něco, čím nejsem vlastně, co mám. Jo?
Jo, nebo jednoduše můžu vlastně svoji ruku, že jo, vnímat jako objekt. Jako nějaký předmět. Jo, ta ruka je předmět. Kdybych si jako odstranil nebo usekl, tak je to ještě jasnější. Jo, ale i v tom, kdy to tělo je neporušené, tak sám sebe můžu vnímat jako předmět. Ale zároveň jsem ten předmět, který sám sebe vnímá. Jo. Čili jsem zároveň pro sebe zakoušejícím tělesným subjektem, ale zároveň i objektem. Dochází tam k nějakému právě tomu rozdvojení zajímavému, které ale ještě není tím rozdvojením reflexe, kdy vím, že já jsem já, ale je to nějaké jako původnější rozdvojení. Pokročíme ještě dále. Pokud tvrdíme, že přednostním přístupem k věcem zakoušeným našimi smysly je právě vnímání, nemůžeme podle Merleau-Pontyho tvrdit, že to, co vnímáme, jsou jednou provždy určené předměty, které působí na sebe navzájem a na nás samotné. Neboť z hlediska vnímání je předmět nezavršený a otevřený. Vnímaná věc je výsledkem určité syntézy, totiž syntézy sledu více způsobů, jak se mi věc určitého místa jeví. Avšak tato syntéza je vždy jen presumptivní. Co to znamená? Z hlediska vnímání je předmět nezavršený a otevřený. Z hlediska souzení, kategoriálního soudu, je předmět vlastně uzavřený. Je to počítač a tímto vad nemůžu definovat, popsat jeho strukturu, jeho složení, jeho funkce. Jo. Ale v tom vlastně ten předmět není nějak jako nezavršený. Je to jednoznačně definovatelná věc. No, ale ve vnímání, co to znamená, že je předmět nezavršený a otevřený? Jo, to, že vždycky znova mám novou zkušenost, i když jako je víceméně podobná, ale to vnímání není spoutané tím pojmem. Vnímání vlastně pořád pokračuje a vždycky začíná znova. Jakoby. A nikdy se nevyčerpává, dokud samozřejmě nepřestanu tělesně být naživu. No. Co znamená, že ta syntéza je presumptivní, že vlastně jo, myslím, že to dobře lze pochopit například u slepého člověka. Jo. To, že vlastně hmatávám předměty, poslouchám je zrakem, teda sluchem, pardon, vlastně znamená, že já musím neustále vykonávat ty pohyby toho jako ohmatávání a naslouchání a tak jako předpokládám, jo, to je to presumptivní, že ty předměty něčím jsou vlastně, ale vyžaduje to jako velký zvyk a výcvik na to, abych nějak zafixoval vůbec jako předmětnost té věci. Abych nějak určil a pochopil, no, tak to vyžaduje právě mnohost často opakovaných a stále znovu vykonávaných kinestetických činností. Jo. A v tomhle smyslu, teda ten jako v tomhle významu ten smyslový svět je vždycky jako otevřený, nehotový, neustále se právě vzhledem k pohyblivosti těla utvářející. Na závěr bych se chtěl jenom krátce podívat na úryvky ze dvou textů. První z nich
je pořád tedy z toho stejného sborníku pohladit nebo podat ruku. Levinas a Merleau-Ponty o tělesném původu řeči od Jana Bierhansla. To je velmi krásný úvod, celý ten text je jako velmi dobrý. Že by nebylo řeči bez jazyka, jazyka bez mluvy, mluvy bez těla, uspůsobeného k mluvení, zkrátka, že by nebylo řeči bez tělesnosti, se rozumí samo sebou. Méně triviální však je tento předpoklad důsledně držet v úvahách o tom, co je to řeč a jaký je její původ. Jinak řečeno, jestliže je řeč dříve řečí mluvící než řečí mluvenou, či dříve říkáním než řečeným, pak se filozofie, která se zabývá esencí a původem řeči, nemůže zároveň nezabývat jejím vtělením a musí tak myslet řeč společně s tělesností mluvícího těla. Tady to jsem vybral jenom jako jednu z verzí vlastně té filozofie tělesnosti, nebo fenomenologie tělesnosti. Jo. Tady je to vztaženo k problému řeči nebo problému jazyka. Tady k problému vlastně z lingvistického hlediska k problému pragmatiky. Jo, nebo vykonávání té řeči. Nebo říkání před řečeným. Jo. Že něco v řeči vyslovuji, jména, názvy, věty, píšu texty, je závislé na něčem, co je předtím. Totiž na aktivitě té řeči samotné, která je původně tělesná a vždycky byla. A i když vlastně začneme mluvit o psaní a čtení, což jsou teda jako formy, ve kterých ta řeč jakoby je na těle nezávislá, tak to samozřejmě není pravda. Že? Jakékoliv psaní je také tělesná záležitost. Ať už na počítači nebo perem, že potřebuje k tomu ruce a oči a vlastně celé tělo. No stejně tak jako čtení. Jo? Čtení prostě, jakkoliv se to nezdá, je tělesná záležitost. Jo? Čtení se neodehrává pouze někde v mysli, ale v setkání mých očí s vytištěným nebo s digitálním textem na obrazovce. Že? Čtení dokonce jako může poškozovat oči. Jo? Přímo jako fyzikální vliv, jako čtení na oči. To, co je vlastně vyřčeno už, to, co je jakoby, co tvoří nějakou semantickou strukturu toho jazyka, to znamená významy. A různé jako kategorie vlastně toho jazyka pomocí nich vlastně ten jazyk uchopuje svět, tak je vzhledem vlastně k tomuto pohledu až něco druhotného, až jako vlastně nějaká obecnější struktura, která se ale vždycky musí odněkud vzít, odněkud se teda jako vynořit, nějak se konstituovat. Čili veškerý jazyk se konstituje v tělesných aktech mluvení, psaní a čtení. A to, co si myslíme teda a víme, není obsaženo pouze někde v mysli nebo někde v tom textu. Ale je to už od základu vlastně tělesná výměna mezi mluvícími, píšícími a čtoucími lidmi. Možná se tomu, takže tohle jsem chtěl jenom jako příklad toho, jaké důsledky vlastně ta fenomenologie vnímání a tělesnosti má pro jako další různé jako oblasti filozofie, jako je například filozofie jazyka, kdy jazyk nemůžeme chápat jako netělesnou strukturu, jako pouze jako strukturu vlastně znaků, které jsou nezávislé na materii, čili na té jako smyslové materii vlastně, na tom vnímání.
že řeč se ustavuje v aktech tělesných vždycky. Druhý a dnes už poslední text je text Josefa Fulky, který se jmenuje Subjekt jako infans, čili jako dítě. To je jako z francouzštiny. On tady vlastně se zabývá tím, že zabývá se Merleau-Pontem a říká, že v řadě jeho textů počínaje primátem vnímání a končí viditelným a neviditelným. Najdeme nejednu pasáž, v níž jsou odkazy na psychologii zabývající se dětským myšlením a vnímáním zobecněny, obdařeny ontologickým dosahem a využity k tomu, aby objasňovali nejen ten či onen konkrétní fenomén, který původně objasňovat mají, nýbrž status subjektu jako takového a jeho vztah ke světu v nejširším slova smyslu. Cílem následujícího textu je položit si otázku, jak je vůbec něco takového možné, jak na základě jakého kroku se může dítě stát subjektem obecně, nebo přinejmenším, jak může dětské vnímání a dětská zkušenost poučit a impregnovat zkušenost věkově neurčeného subjektu. A velmi krásně tam právě ukazuje to v tomhle textu, že právě jako dětská psychologie, která byla pro Merleau-Pontyho jako to zakladatele fenomenologie tělesnosti důležitá zásadně, že jako dětská psychologie a porozumění vlastně tomu, čím je dítě, nám právě umožňuje velmi dobrý vhled do té roviny našeho vědomí, která je tělesná. Protože dítě je vlastně v tom stavu, vlastně, kdy nemá nad sebou plnou kontrolu. Nevztahuje se ke světu. Jo? Nevztahuje se ke světu z hlediska toho racionálního, myslícího, rozumového, v řeči zdatného subjektu, ale z hlediska těla. Jo? Nebo z perspektivy svého vlastního těla. A to do té míry, že vlastně analýzy právě jako dětského vědomí nás můžou dovést velmi hluboko do té roviny právě toho tělesného zakoušení světa, kterou ještě nemáme zvládnutou, která ještě není pod kontrolou, do toho jako stavu, kdy to tělo je vlastně tím zádrhelem, který nám vzdoruje, ale ne, nebo kdy je tou jako rovinou vztahování se ke světu, která ještě není nějak kategoriálně a logicky sformovaná, není jako ještě určená různými předsudky, je živelná, je to zkušenost světa, která ještě není zatížená výchovou a vzděláním a všemi těmi jako racionálními konstrukcemi, které se během života jako, které si během života osvojíme a nabalíme si je. Dětství je teda jako tady v tom smyslu spojeno právě s určitou možností jako analýzy vlastně toho předvědomého já, toho předvědomého subjektu. No a Josef Fulka tady v té své studii potom dochází k tomuto vlastně vyjádření i bez nějakého podrobnějšího komentáře je intuitivně snadné pochopit, nakolik je toto pojetí vývoje, tady tam se mluví o dětském vývoji, dětském vývoji, soustředěné kolem pojmu rovnováhy a ekvilibria. Pro Merleau-Pontyho, jenž nakonec je a chce být myslitelem před objektivního, před reflexivního, syrového bytí a perceptivní víry nepřijatelné. Jo, tam se mluví o Jeanu Piagetovi, o psychologovi francouzském, jednom z hlavních postav tvarové psychologie,
kterého Merleau-Ponty kritizuje. A pro mě je tady důležité to vyjádření na závěr, jo, které je zase takovým emblémem nebo jako zkratkou pro tu filozofii tělesnosti, jo, fenomenologii tělesnosti. Jo. Chce být myslitelem předobjektivního, předreflexivního, syrového bytí a perceptivní víry. To, co se odehrává na rovině našeho tělesného vztahu ke světu, naší jako tělesné konstituce světa, je právě něco, co je předobjektivní. V tom smyslu, že ve vnímání nemáme dány nějaké předem jasné a stanovené objekty. Jo, jsou to věci, které jsou otevřené a neustále proměnlivé. Jo, my to nedokážeme dost dobře jako vnímat vlastně, nebo jako tomu rozumět, protože jsme už vždycky jako žijeme už v tom světě jako sformovaném, objektivizovaném, kdy přesně jako máme ty věci pojmenované a jasně jim rozumíme. Jo, ale pod tím, že jo, je ta rovina toho dětského, která otvírá přístup k tomuhle, k jakémusi syrovému bytí, které je ještě nesformované pomocí kategorie jazyka, ale které není nesmyslné, které naopak předchází vlastně vytváření nějakého vědomě uchopitelného smyslu. Je to teda svět té perceptivní víry, v tom smyslu, že abych věřil svému vnímání, nepotřebuji na to žádný důkaz. V tomhle smyslu vlastně celá filozofie evropská od Platóna až, dejme tomu, po Nietzscheho, ale hlavně potom teda až teda po Merleau-Pontyho asi, nebo no ne, dejme tomu po Nietzscheho. Jo, celá tato filozofie od Platóna pohegla prostě je určená tím jako odporem ke smyslovosti, tím nebo tím jejím jako potlačením, ponížením, tím, že vlastně smyslový svět je nesrozumitelný, nesmyslný, chaotický, nemá řád. Jo? Merleau-Ponty se snaží právě ukázat, že jako řád toho srozumitelného světa a vlastně už Husserl, jo? Není vázán na intelekt. Není vázán na rozum, není vázán na racionalitu, ale utváří se už naší předreflexivní zkušenosti, která je už sama o sobě vlastně velmi inteligentní, protože dokáže stanovit smysluplnost světa i bez výslovného porozumění. To je tady pro dnešek vše.